Tento týden naposledy soutěžíme o kupóny Sazky. A to znamená, že jsou dvojnásobné. Můžu prozradit, že největší kupón je za 5000 korun. Takže posílejte SMSky. Barbaři. Poslední soutěž se Sazkou o PaySafeCard kupony. A aby to stálo za to, tak Sazka připravila dvojnásobné hodnoty, takže tři šťastlivci si tak odnesou PaySafeCard v hodnotách 5000, 2400 a 1000 korun. Za to už se dá koupit hodně her. S předplaceným kupónem PaySafeCard lze jednoduše, spolehlivě a bezpečně zaplatit v online světě za hry, herní účet, herní doplňky, například v PlayStation Store, Xbox Store, na Steamu nebo Epic Games, ale také za hudbu, filmy a další online služby. Jedná se o bezpečné placení prostřednictvím unikátního PINu bez obav ze zneužití osobního bankovního účtu nebo platební karty. A nezapomeňte, že všechny správné týdenní odpovědi hrají o PlayStation 5 z PSVR 2 od Smarty.cz. Ano, je to ten bundle s Horizonem, takže si tu virtuální realitu užijete na maximum. A jaká je otázka pro tento týden? Je System Shock nová hra nebo remake? Pokud chcete vyhrát, pošlete SMS na číslo 906 06 13 ve tvaru RE Mezara A, pokud si myslíte, že nová hra. A pokud remake, pošlete SMS ve tvaru RE Mezera B. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 korun od našeho nového partnera smarty.cz. Zasláním SMS podpoříte autory tohoto pořadu. Soutěžit online můžou členové na našem YouTube.